8. března 1944. Německý žid Alfred Hirsch sedí u jednoho z osvětimských baráků. Má před sebou nejtěžší rozhodování ve svém životě. Vybírá ze dvou špatných možností. Když zahvízdá, zahájí povstání lidí, kteří nechtějí do plynu bez odporu. To pravděpodobně skončí celotáborovým masakrem. Když nezapíská, půjde do plynu jen část tábora, ale mezi nimi stovky českých dětí, kterým se celý život snažil pomáhat. My jsme přišli do tábora, kterému se říkalo rodinný tábor, a všichni, nemocní, malí, děti, velký, starí, všichni přišli do tohoto tábora. V září 1943 dorazilo do Osvětimi dobytčími vozy z Terezína 5006 převážně českých židů. Místo obvyklé selekce, při které doktor Mengele posílal děti a staré lidi do plynu, putovali všichni do takzvaného rodinného tábora v úseku B2B. V prostředí, kde byla každá drzost odměňována smrtí, oslovil Freddy vedení tábora s troufalým návrhem. Vybudovat v jednom z baráků denní prostor pro děti. Ku podivu ho nezastřelili, ale vyslyšeli. Na stěně byly obrázky pohádek, které malovala paní Helena Gottliebová většinou. Byla tam Sněhurka, byla tam Šípková růženka, všechno podle Disneyho. V Osvětimi Freddy vlastně pokračoval v tom, co začal před válkou. Do Československa tehdy utekl před nacisty a jako skautský vedoucí zaměřil svou péči na židovské děti. Když už nesměli do škol, na plovárnu ani do parku, organizoval pro ně kroužky a cvičení. Možnost byla chodit sem na tento starý židovský hřbitov. Tak jsme sem chodili a tady jsme se setkávali všichni a hráli jsme různé hry. Byl to původem atlet, gymnasta, vynikající úplně. On byl celý život takový, že mu záleželo hrozně moc na tom, jaký ty děti vedou život. Aby jim ten život co nejvíc usnadnil. Sám k sobě byl Freddy tvrdý až asketický. Měl vyrýsované tělo a na vlasy si nanášel brilantinu. Přitahoval ženy, ale ty neměly šanci. Miloval totiž muže. V nacistické Evropě byla homosexualita ponižujícím cejchem, se kterým se jen těžko vyrovnával. A tak se zaměřil na péči o děti. Těm rozuměl víc. Možná víc než sám sobě. Pro nás, tenkrát 10leté, on byl něco jako, hlavně jako Bůh. Že všechno mohl, všechno vyřešil, všechno vždycky pomohl. A tak to bylo i v Terezíně, kde měl na starosti kinderheimy. Tělocvik, zpěv, hra na flétnu, divadlo. Freddy dělal cokoliv, aby děti alespoň na chvilku zapomněly na každodenní realitu v ghettu. Organizoval také fotbalovou ligu. Na jedné straně kultura, sport a na druhé straně bída, zoufalství a smrt. V Osvětimi zbylo jen zoufalství a smrt. Děti ráno slezly ze zavševených palant, prošly bahnem lágru, cestou míjeli mrtvoly a řvoucí nacisty. A pak přišli do baráku 31, mezi Sněhurky a princezny, kde se s nimi opatrovníci smáli, tajně se učili, zpívali, soutěžili, sportovali. Freddymu se v Osvětimi podařil zázrak. Uprostřed hrůzy a smradu z krematorií dal dětem iluzi normálního života. Cítila jsem ty strašně dobrý a soucitný oči, které se na mě upřely, mladého člověka, který říkal, co je tomu dítěti, má tady rodiče, stará se o něj někdo. A tak to chodil Freddy Hirsch ke každému transportu. Po 3 měsících přibyl do rodinného tábora další český transport. Dalších 5000 lidí, včetně stovek dětí. Mezi nimi i Zuzana Růžičková, která u Freddyho byla zrovna ve chvíli, kdy dveře rozrazil esesák. A Freddy tam tak seděl a říkal, tak co, pane Oberscharführer, kde jste dneska zase vraždil a loupil? Já jsem myslel, že nás v tom okamžiku zastřelí. Takhle prostě udělal ten pohyb té pistoli, pak vydal cigaretové poustro, nabídl Freddymu a Freddy říkal děkuji. V tom okamžiku jsem viděla krotitele, který se dívá do očí divému zvířeti. To byla skutečnost, kterou jsem zažila několikrát, že Freddy dokázal toho člověka úplně zkrotit.
8. března 1944 krotitelský Freddyho nestačil. Polovina českých vězňů se měla připravit na odjezd do jiného tábora. Byla to lež. Lágrem se roznesla zpráva, že se připravují krematoria na celonoční spalování. Lidé nechtěli jít na smrt jako ovce. Chystali povstání a do jeho čela vybrali Freddyho. Tam byla podzemní organizace, která čekala jenom na to, až zazní ten jeho typický zvuk píšťalky. Freddy si bere hodinu na rozmyšlenou, ale píšťalka se neozývá. Najdou ho v agónii předávkovaného sedativy. Dodnes se neví, jestli neunesl tíhu rozhodnutí a pokusil se o sebevraždu. Nebo ho otrávili židovští lékaři, kteří věděli, že oni do plynu nepůjdou a povstání by pro ně znamenalo riziko. Možná se chtěl prášky jen sklidnit a nezapískal úmyslně, aby zachránil druhou polovinu tábora. Tak představte si, kdyby on zapískal. Vzniklo tam birkenauské povstání, které by bylo samozřejmě brutálně zlikvidováno. Tak já bych dneska tady s vámi nemohl mluvit, protože mě by byli určitě už tehdy zavraždili. Té noci se odehrála největší masová vražda Čechů v historii. Cestou do plynu prý sborově zpívali naší hymnu. Té noci nacisté zavraždili 3800 českých Židů. Freddy Hirsch byl mezi nimi. V agónii, ale stále živého, ho hodili do pece krematoria. Bylo mu 28 let.